British Dragon s pomocí ohnivých draků dovedl lidstvo až k vítězství. Síla dračího ohně se vidí až do dnešních dnů. Vstupte tedy do tajuplné říše dračích plamenů. Začíná Dragon's Fire Show. Thank you.
on je ještě tam, ale. No, tam jsou tři. Tohle to je docela hardcore, ty vole. Co bys musali, je to moje motivaci. Mirka! Hej, kde je ten Macek? Hej, Macku, já to řeknu taky, já mám jenom 2 metry. Moje maličko z Dragon! Dragon Fire Show! A to je fakt jednou skapu, připadu.